Praze byli brutálně zavražděni dva mladí podnikatelé. Střelbou a explozí skončilo soudní řízení v německém Euskirchenu. Vláda schválila základní principy zemědělské politiky do roku 1995. Pokud jste dobře naladěni na nové informace z domova i ze světa, pak vítejte u televizních novin. Dobrý večer, už se na vás těšíme. Dnes začínáme závažným trestným činem. Včera okolo 22. hodiny byli ve své kanceláři v Praze 2 ulici pod Zvonařkou brutálně zavražděni dva mladí podnikatelé. Jeden z nich byl majitelem půjčovny automobilů a druhý spolumajitelem počítačové společnosti. Policie se vzhledem k závažnosti tohoto trestného činu odmítla k celé záležitosti blíže vyjádřit. Kriminalisté dnes celý den pečlivě ohledávali místo činu. Podle našich informací byli oba podnikatelé svázáni ve své kanceláři do kozelce a uškrceni. V kanceláři a okolí však byly patrné i stopy krve. Společník zavražděných nám okolnosti nočních událostí nebyl schopen upřesnit. Dneska si může najmout kdokoliv za poměrně nemoc velký peníze kohokoliv na to, aby někoho oddělali. Jako k tomuhle tomu bohužel zatím nemám co říct. Mám strach. Způsob, jakým byli podnikatelé ve věku 20 a 22 let zavražděni, však vypadá spíše na dobře připravenou akci. Vyloučit se nedá ani vyřizování účtů mezi konkurenčními firmami. Pro tuto variantu svědčí i fakt, že se v kanceláři nic nestratilo. My jsme byli firma, která vlastně tady v té kanceláři jsme seděli my jako firma, která se zabývala počítačema a dá se říci, že nám obchody jdou velice dobře, protože nemyslím si, že to děláme špatně a kolega tady udělal autopůjčovnu, kterou taky nedělal vůbec špatně. Připravovali jsme dost velký společný obchody a jako buď to mohlo jít z té strany, anebo to byla úplná náhoda. Do kanceláře zavražděných dnes přišli i jejich otřesení přátelé. Důvod vraždy si nedovedou vysvětlit. Mějte se hezky na svět. Já nic neřeknu. Brutální vraždu dvou mladých podnikatelů vyšetřuje rozsáhlý tým specialistů kriminální policie. Marek Vítek, Televize Nova. Neuvěřitelných 12 nominací na amerického Oscara obdržel Spielbergův nejnovější film Schindlerův seznam. Reálný děj válečných událostí židovského holokaustu je syrovou, krutou výpovědí o nacistických zvěrstvech. Hlavní postava filmu, německý obchodník Oskar Schindler, je rodákem ze Svitav. Právě tam proběhla dnešní česká předpremiéra slavného filmu. Prvnímu promítání předcházelo slavnostní odhalení pamětní desky před rodným domem Oskara Schindlera. Rozporuplná osobnost podle historických pramenů, cituji pijana, sukničkáře, úkladkáře a nacisty, vyvolala především v řadách místních obyvatel řadu rozporů. Došli jsme k závěru, že čin, který Oskar Schindler učinil, je čin reálný, není to nějaká uměle zpracovaná legenda a že takovýto čin zaslouží zvýraznit. Oficiálního aktu se zúčastnila řada významných osobností. Pro mě je rozhodující ta záchrana židovských životů a vlastně jsem tady byl za těch 1200 lidí. Závěr války a tlak nastupujících sovětských vojsk donutili Němce Oskara Schindlera vystěhovat svoji továrnu z polského Krakova. 1200 židů, takzvaného Schindlerova seznamu, nechal transportovat společně s sebou. Zachránil je tak před vyhlazovacími tábory. V únoru 44 přišel ten transport těch židů, jako to jsme nikdy nevěděli, že tam bude koncentrák nebo něco, tak jsme byli vyvaleni. Dívala jsem se s dítětem v náručí přes okno. Byla to teda hrůza, že na to nezapomenu do smrti. Víte, tam byla hlava na hlavě v těch pruhovaných hadrách a v dřevákách na boso a od té zdi až k řece. V Brněnci nedaleko Svitav získal Schindler část nynější továrny Vitka. Já jsem se s Oskarem Schindlerem setkal při jeho prvním pobytu tady v Brněnci, kdy přijel oznámit, že tu fabriku, že ten koncentrák tady chce. Množství úplatků a rozsáhlá korupce nacistických špiček dovolila obnovit výrobu a dožít tak konce války. Česká premiéra filmu Schindlerův seznam je naplánována na zítra do Prahy. Pro Televizi Nova Jaroslav Zvára, Svitavy.
Osobním dopisem se na starostu obvodního úřadu Prahy 2 obrátil premiér Václav Klaus, aby pomohl urychleně řešit případ domu v Jugoslávské ulici v Praze na Vinohradech. Majitel domu pan Ladislav Cimrman tu hrubě omezuje osobní svobodu nájemníků pod záminkou, že dům na vlastní náklady rekonstruuje. Dnes jsme k případu zjišťovali nové podrobnosti. Jsme v Praze v Jugoslávské ulici a dům, který stojí za námi, se pro 8 pražských rodin stal už před půl rokem domem hrůzy. Jeho majitel Ladislav Cimrman jim 17. října sdělil, že se musí během 15 minut vystěhovat. Stavba je prý na spadnutí. Všech 8 rodin se tedy přestěhovalo do hotelu Juventus, odkud za 2 dny odešli na vysokoškolskou kolej Kajetánka. Nájemné ve výši 24 tisíc korun měsíčně začal za všechny platit obvodní úřad Prahy 2, protože pan Cimrman odmítl nést za přestěhování svých nájemníků zodpovědnost. Nájemníci museli v bytech nechat většinu svých věcí. Dodnes tam smí pouze v doprovodu policie a jen jednou za měsíc. Měli bychom se tam asi vrátit do té doby, než nám pan Cimrman nabídne skutečně teda byty, které vlastně mu uvolňujeme, nebo jsme nuceni uvolnit a které vlastně jsme byli teda nuceni opustit. Ale abych vám řekla, už se mi do toho bytu zpátky skutečně nechce. Pan Cimrman je stále členem zastupitelstva na Praze 2. Mnozí lidé nechápou, jak může právě on někoho zastupovat, když přitom omezuje osobní svobodu svých voličů. Premiér Klaus pocítil tento případ jako nebezpečný precedens, který by na ODS vrhl v komunálních volbách špatné světlo. Případ se spolitizoval, ale podle starosty pana Brodského ne natolik, aby někdo cítil z vyšších míst politický nátlak. 30. března bude obvodní soud pro Prahu 2 případ domu v Jugoslávské ulici projednávat poprvé. Jaké šance mají nájemníci? Já doufám, že ještě do té doby soud vydá předběžné opatření. Podle mého názoru tyto šance jsou nesporné. Podle všech znaleckých posudků, které máme k dispozici, dům je schopný obývání, čili jde tady jenom o své voli majitele domu. Zvonky bez jmen a zamčené dveře, to je bilance tohoto případu 22 dnů před jeho soudním projednáváním. 30. března také vyprší doba, po kterou mohou nájemníci bytů zůstat na vysokoškolské koleji. Od té doby si budou muset hledat nové ubytování, protože majitel domu pan Cimrman je do jejich vlastních bytů zřejmě nepustí. Rita Gabrielová, Televize Nova. Ženy jsou a budou podrobovány zvídavým pohledům mužů. Zájmem společnosti GFK bylo zjistit, čeho si muži všímají na první pohled na ženě a naopak ženy zase na svých protějšcích. Podle průzkumu zmíněné společnosti věnují ženy při prvním setkání s neznámým mužem největší pozornost jeho obličeji. 22% žen, většinou ve věku 56 let, si prohlédne mužovo oblečení. Dalších 17% se podívá na jeho postavu. Tu si prohlíží ženy nejvíce ve věku 31 až 45 let. Co vás na první pohled jako ženu zaujme na muži? Na muži? Vzhled? Vzhled, jak je ustrojený, jak je ostříhaný. Co vás jako muže zaujme na první pohled na ženě? Jako správný manžel řeknu, že vzhled, ta čistota, ten účes, všechno ostatní, co řekla žena. Pozornost obličeji při setkání se ženou věnuje 33% mužů. Nejčastěji však muž při prvním setkání upře svůj pohled na její postavu. Podle průzkumu společnosti DEMA začínají ženy a muži v České republice pohlavně žít v 18 letech. Většina dotazovaných žen uvedla, že podnět k prvnímu pohlavnímu styku dal partner. Muži naopak většinou soudí, že proběhl z iniciativy obou. Se stálým partnerem mělo první pohlavní styk 88% žen, zatímco 34% mužů mělo první styk s náhodnou partnerkou. První milování prožilo 43% mužů a 41% žen v přírodě. Tolik tedy televizní noviny ve středu týdne. Za pozornost děkuji Eva Jurinová a Zbyněk Merunka.